Takže kapitán týmu Martin Brabec. Martine, porážka 2-1 na domácím hřišti. Každá porážka mrzí, doma dvojnásob a v obranku asi trojnásob. Jak jsi to viděl ty? No určitě nás to mrzí. Já nevím, ten zápas se vyvíjel pro nás dobře, jako poslední dobou skoro každý zápas. Šli jsme jednou sami na bránu, dali jsme jeden gól. Přesně jak říkal Kuchy, hráli jsme to, co jsme si řekli v kabině, dodržovali jsme to. Pak jsme to přestali hrát, trochu jsem i zezadu viděl hádání, podráždění, vím, že kluci to tam měli hodně těžký v tom středu, Béda nastoupil po dlouhým době hnedka do ostrýho zápasu a tak dále, takže taky ještě chvilku tak trvalo, než se hodil dohromady. Tohle z toho bohužel jsme dostali smolný gól, vlastní gól, ale tam, kde bychom udrželi ten stav 1-0 díl, tak tady mohl být ještě mnohem lepší výsledek. Bylo vidět, že na ty spoluhráče tam opravdu někdy hlasitě mluvíš. Nebyl jsi spokojen s jejich přístupem, nebo co se ti nelíbilo? No, jako ani s přístupem ne, ale jak říkám, spíš takový to, jako po sobě jsme čekali v podstatě, odpovídali jsme si a tak dále a ten tým to hrozně jakoby rozhodí. Plus to vyvrcholí v 90. minutě, když si Pierre nechá dá úplně zbytečnou žlutou kartu, když máme být v tlaku a tak dále, tak prostě mají standardku soupeř a už se nedostaneme ani před jejich bránu, což je velká škoda a mrzí to o to víc potom. Trenér Kuchař chválil velmi soupeře, říkal, že to byl jeden z nejlepších soupeřů, který se proti nám na jaře postavil. Jak jsi to viděl ty na hřišti, jak hodně útočníci Chrástu vás zlobili vzadu? Určitě to byl jeden z těch lepších soupeřů, zlobili určitě tou svojí rychlostí, věděli jsme tam o těch hráčích, že jsou kvalitně jakoby rychlostně vybavení, takže to nám určitě dělalo problém. Na druhou stranu si myslím, že jsme si s nima svým způsobem až na ty gólové situace poradili a samozřejmě na ten konec, když už jsme to otevřeli tu hru a oni chodili v podstatě 4-2, 4-1, což mohlo skončit ještě mnohem horším výsledkem nakonec. Diváci si přáli v závěru trošku větší tlak, aby ještě jsme to dostali do varu, to se nedostavilo. No právě teď jsem to říkal, no a bylo to jenom tím, že jsme se začali hádat, řešit nefotbalové věci a už jsme se tam prostě nedostali, no byla to škoda. Do dalšího zápasu ale půjdete s hlavou styčenou, určitě nemáme co ztratit na Mře a pak na Benešově. Přesně tak, no budou to nesmírně jako těžký zápasy, Korta Admira, známe to tam, velký hřiště, mám pocit, že Kopanina tam ještě nevyhrála, možná ani neudělala bod, takže ještě ten nedělní termín nám taky úplně nevyhovuje, ale jak říkáme, nemáme co ztratit, jdeme do dalšího zápasu a zkusíme udělat aspoň 3 body z těch 2 zápasů. Kubo, 2-1, byl tady tvůj kolega z obrany Martin Brabec, 2-1 jsme prohráli, škoda, ne? No je to velká škoda, začali jsme výborně, zase jsme vedli 1-0, dobrý začátek, to je jasný a pak jsme polevili, no. Začali jsme, jak říkal Martin, po sobě řvát, blbosti prostě zase nás rozhodili do půle, jsme nic nepředvedli pak. Druhá půle, no, nebylo to tak špatný, ale zase dostali jsme hloupej gól, tam Šimon Vik to docela nějak podcenil tu situaci, bych řekl, a pak já jsem to dojel, podjel mi to pod nohama a on to šikovně tečnul a Jirka už asi neměl šanci taky. No. Každopádně 2-1 s Chrástem a je to 6. tým tabulky, tak určitě se silný soupeř, ale o tu branku vždycky samozřejmě jaké porážky bolej hodně. No tak Chrást 6. byl to asi nejlepší soupeř, proti kterému jsem hrál tady na podzim, technicky dobře vybavený a nevím, mrzí to určitě, no 2-1 doma, je to škoda, mě to taky mrzí teda jako hodně. No. Útočník Kovařík patří mezi určitě výborný hráče v divizi s číslem 7, nás tam dneska pěkně proháněl, je to rychlostní typ a jak se bránil? Bránil se velice těžce, je to dobrý chlapík, tyjo, fotbalista v pohodě a no, šlo na něj nic moc hrát prostě do těla a to my jako mladý tým ještě moc neumíme, prostě tam okolo něj jenom skáčem a to je špatně, no. Takhle se divize nehraje. Kubo, děkujeme, budeme držet palce v dalších zápasů. Děkuju, naschle.